Čau, taky vám chybí Danger Zone v Counter-Strike 2? Mně rozhodně jo a myslím si, že by to té hře extrémně pomohlo. Jeden skvělý člověk ale na workshopu vytvořil mapu, která je vlastně takovej Danger Zone v CS2 a nepotřebujete na to žádný pluginy, žádný módy a můžete si to zahrát s kamarádama. Pojďme se mrknout na to, jak to vypadá. For a while I had an idea for a battle royale style map in CS2, where the shrinking of the playable area is done by parts of it slowly sinking underwater. Pokud to chápu dobře, tak tohle je prostě workshop mapa, kterou si stáhnete, která má jakýsi platformy, jsou tady normálně předměty, které můžete lootit, stejně jako v Danger Zoneu. Vy si tady někde vzpomnete, nevím, kdo se vzpomne kde, je tady víc hráčů a postupně tady tyhle ty platformy jako kdyby padají do té vody a vy se nesmíte utopit v té vodě, že jo. Takže postupně se takhle jakoby replikuje ta zóna, která byla v Danger Zone. A zajímalo by mě, jestli tady budou nějaký speciální věci jako v Danger Zone. Jako v Danger Zoneu třeba byl ten tablet a takovýhle. Tak co všechno on tady udělal? Chceš získat nové skiny? Vyzkoušej tohle. Stránka Top Skin nabízí super bedny, upgradey, trade-upy, nebo si můžeš dát skinový souboj proti ostatním hráčům. Takhle nic nečekej a použij můj kód 100k pro 40% depozit bonus. Odkaz máš v popisku. Which definitely sounds more fun to me than generic damage rings or zones that we're used to. And to je hustý. Valve pretty much confirmed that Danger Zone, the battle royale game mode we had in CSGO, is never coming back. I think this is the perfect time to make this idea into reality. This is the story of my new custom CS2 reálně to vidím fakt poprvé a vypadá to zajímavě. game mode map thing. Let's begin. Ukaž to. First of all, I started with a small prototype of the sinking platforms to see. OK, já vím, že to s tím vůbec nesouvisí, ale proč tenhle view model? Proč tenhle view model? To je hrozný. They will even work at all. And thankfully they did. I made it so a platform initially sinks quite slowly to signal to the players on it that it's time to get a move on. And after a certain point starts going down much faster and disappears under the damage water. Using parkour skills. Vypadá to cool, škoda, že to nemá žádnou jakoby texturu, že to je fakt jako bílá platforma a není na tom nic. Já bych třeba ocenil, kdyby to bylo jako trávník a vypadalo to víc jakoby realisticky, než tak jako takový prototyp. Působí to na mě tak nedodělaně trošku. Ale je hustý, že u toho musíš jako zvládat třeba parkour a kázetko a skákat prostě z jednoho na druhý, to je fajn. Which was a good sign for me to continue work. Now, one thing you probably noticed is that the map looks kind of flat. That's because CS2 uses mostly pre-calculated lighting. And since everything on this map eventually moves, it's all dynamic and can't be pre-calculated, instead using much simpler, basically full bright colors. There are certain ways to get dynamic lighting to work, but none of them really fit what I'm doing here. So I just decided to do the best I can with this flat look, making tiles for it be mostly populated by crates and containers, because they're the easiest to work with and they still look pretty decent. Okay. A bit boring. Nevím, možná to teďka vysvětloval, proč to vypadá takhle jako nudně, no. Že to prostě v CS2 asi nejde udělat, nebo nevím. With all of the tiles ready, next up I created a small system to sync them in a random order. I played around with the timings, a budou se jako potápět úplně náhodně? Nebo půjdou z okrajů postupně doprostřed? Protože to by dávalo smysl z toho Danger Zone hlediska, že jo? Aby šli postupně. Tiles fall quite fast in the beginning and slow down towards the end of the round. Though during the first test of the map, I found out that making it completely random is not ideal. Since sometimes it can cut off a player on a separate island, leaving their fate up to chance. So I adjusted the tiles to fall in set handmade patterns that always allow a player to progress in the map. And at the start of the round, it just picks random patterns out of a list I made for it. I decided to make the players just spawn randomly around the map. I've seen other battle royales on Workshop let players choose their spawns, and they do it quite well. But in my opinion, it's not the most interesting mechanic, and I'd rather have the round start a bit faster. With that, the only features left to add are weapons and... To je zajímavý, že na Workshopu je jako víc Battle Royale map, který si můžete takhle vyzkoušet. Určitě plánuju udělat nějaký komunitní event, kde si pozvu vás všechny třeba ze streamu, twitch.tv/Straty, by the way, sledujte mě na Twitchi. Nebo prostě lidi z Discordu, odkaz taky zase v popisku, kde vás vezmu a zahrajeme si Battle Royale, to by mohlo být mega cool, třeba na video, na hlavní kanál a tak dále. By the way, jestli nemáš ještě odběr na mém tomhletom reakčním kanále, taky Straty, dej odběr. I decided that I'll do a sort of a budget version of the crates we had in Danger Zone. One with health and grenades, one with all kinds of pistols. OK, tohle to vypadá cool, tady ty crates. To vypadá úplně jako tam ty.
Já jsem si popravdě myslel, že tady tohleto předtím, když jsem tam viděl, že je normálně z toho danger zonka, ale on si udělal vlastní, to je hustý. One with bad guns like Sodovs or Bisons, and one with better weapons like FAMAS, Scout, Galil. I've intentionally put the better tier 2 weapon crates in more exposed or harder to reach places, since I don't want the players to get all of the good loot right away. There needs to be some risk to it. For this reason as well, I don't have any AKs, M4s or OPs anywhere on the map, since they are very strong and just finding them on the ground would be too easy. I remember that the danger zone had them only be found in airdrops, so maybe that's something I'll look into in a future update, but for now I left them out entirely. To by bylo skvělý, kámo, kdyby byly dropy. Samozřejmě muselo by se dávat pozor, aby ten drop náhodou třeba nespadl do vody, na nějaký místo, kam už se nedá dostat, na nějakou tu platformu, která už se potopila, což by možná vyžadovalo trošku jako složitější nastavení nějaký, ale bylo by to cool, kdyby byly ty airdropy. A hlavně teda si myslím, že ten drop jako takovej by nemuselo být těžký udělat. Podle mě mnohem těžší by byla ta mechanika, jako kde se budou spavnovat. And I think that's about it. I did some final touches, like adding ladders to the edges of many of the tiles and reducing the damage water does to the players a bit, so falling off a tile is still punishing, but not a death sentence. And of course I also faced a lot of bugs, like for example how grenades and medishots actually cannot be picked up from dynamic moving surfaces, like at all. And considering how all of the map is a big dynamic moving surface, that's a problem. So instead I had to make the green crates spawn the items directly in the player's hands. But that also meant that if you break them with a gun from far away, the loot will teleport to you, which is kind of weird. So I made them only be opened by pressing E on them, so you can't be too far away. Oh, smart řešení. To hrozně miluju, když se snažíš něco udělat, nastanou nějaký problémy a teď řešíš prostě, jak je obejít, jak to vymyslet, aby to fungovalo. To jsem miloval vždycky, když jsem třeba programoval, tak to byla sranda. Yeah, there was lots of annoying stuff like that. Classic source spaghetti. Anyway, the map is officially done, and I gotta say, it's quite fun, at least in the opinion of people from my Discord server who tried it. And while I'm showing you these high-quality gameplay clips, I invite you to try the map yourself as well. It's on the workshop, so you can play it with up to 14 of your friends, but also from the point this video comes out for about, I don't know, maybe 2 hours, maybe a bit more. OK, týpeček ještě říkal, že zapnul nějaký server, kde si tohle můžete vyzkoušet, ale ten server už je zase vypnutý, bylo to jenom chvíli po tom, co zveřejnil to video. Pokud si to chcete vyzkoušet, připojte se ke mně na Discord a třeba se dozvíte, když budu dělat nějaký takový event, kde si tohleto zahrajem. Dejte like, odběr a díky za zhlédnutí videa. Mějte se krásně. Čus!